menší, ale pasuje. Tak, připravený konektor, diody, transistor, pár drátů, schéma a joystick bez autofire. Není v něm nic, kromě spínačů. Ideální kandidát. OK. Čas to vyzkoušet. PMDčková klasika. Funguje nebo ne? Nic, mezerník. Joystick funguje. Dolu, nahoru. Fire nahoru, nic. Všichni se skáče. No. Fire do strany. Jak to, že mi nefunguje fire? Už funguje. A trapné je, že nemůžu sebrat hozenou hvězdici z nepřítele. No, tady bych potřeboval skočit. Šikmo nahoru. Není to úplně špatné ovládání. Tak, co nového od RM týmu? PQAM. Nic moc. No, to by stačilo. Další.
Tak další. Joystick funguje výborně. Není možnost zvolit. Tady joystick podporován není. Ups, takhle asi ne. Herní počítač. Tak další. No vidím, tohle joystick podporuje. Se to pohybuje jinak, než jsem čekal.
Ho. Něco od Libora Lasoty. Jsem si ovládání. A poslední. Co třeba jetpack? Joystick a start. Stačilo.
to vypadá. Je to zapojené hned na PMD 32SD. Do GPIO 1 konektor K4.